Ahoj, zdravím všichni zběratelé, vítejte opět na kanále Absolute Car Collector a vítejte u pořadu 22 minut, kdy si se mnou, Matějem Dubským, zakladatelem webu Absolute Car Collector, budete povídat o sběratelství, o webu a tak podobně. Z minulého dílu jsem vybral hned několik otázek, na které se vám pokusím odpovědět a doplnit nějakými zajímavými fakty či mými názory. Tak jdeme na to. Vybral jsem asi 7 dotazů, pak tam jsou ještě nějaké, které si pamatuju. Ty otázky se u některých opakovaly. Já bych vám chtěl moc poděkovat za vaše dotazy, jsou většinou velmi věcné a moc si toho vážím, takže opravdu ještě jednou díky a jdem na ty dotazy, ať máte také nějaké odpovědi. Kolektor Tobias píše, v první řadě chci poděkovat za skvělou práci a web a CC a otázka je v tomto obrovském množství karet a obchodování ještě prostor pro čisté sběratelství. Tobias, díky za pochvalu a také díky za dotaz. Teď úplně nevím, jak to myslíš, jestli myslíš prostor pro čisté sběratelství celkově, nebo jestli já mám čas na sběratelství. Já nějaký čas mám, nicméně kovářová kobyla a většinou udělám šoutel něčeho do sbírky a stihnu zpracovat pár karet, ne všechny. A ještě tu mám spousty karet, které mi tu leží na zpracování. Nicméně chtěl bych se tomu dostat a dohnat i toto. Každopádně karty, které jsou na přeprodej, které mají slíbení uživatele na zpracování, mají přednost. Ale sbírám, opravdu jsem sběratel a chci na to, já i kdyby upozornit, že to není čistě jenom o tom biznesu, ale že je v tom i ta láska pro to sběratelství. A jestli myslíš o obecně čisté sběratelství, úplně přesně nevím, co si pod tím představuješ, ale navážu na to obecně, nejenom u tvého dotazu, ale ještě teprve doháníme to, co je v Americe běžné, a to je třeba koupit kartu levně a prodat ji trochu dráž. To je tady v Česku strašně špatně a v Americe je to úplně běžný a já se snažím najít ten pohled na oboje a víceméně moje pravidlo zní, že pokud jsou oba dva členové toho obchodu, nákupující i prodávající, spokojení, domluví se spolu, tak je to správně, neviděl bych tam žádný problém. Takže čisté sběratelství může být i takovéhle, jo. A navíc dřív jsem měl podobný pohled, že jsou jako lidi jako překupníci, tady to hanlivé slovo v českém sběratelství. Každý je překupník a pak vidím lidi, co nejsou překupníci, co u nás nakupují karty, co jsou třeba hodně levně od někoho nebo se špatnou cenou a podobně a hnedka je koupí, tak je to takové dvojsečné. Nicméně, jak říkám, v Americe je to úplně běžné. Úplně bych to neodsuzoval, spíš bych se snažil najít ten druhý pohled a na to sběratelství. Líbí se mi pohled Jeffa Wildna, to je sportcar investor, který říká, který jako biznismen, ale strašně se baví kartama, je to na něm vidět, a říká, že takhle učí své děti obchodovat právě na burzách s těmi kartami na těch expo, že se aspoň děti s tím artiklem jako sběratelskou kartou naučí základní podmínky obchodu, což si myslím, že není úplně špatná myšlenka. Jo, ale pokud někdo vstoupí do sběratelství čistě kvůli zisku, a tak si myslím, že to ani nebude fungovat, jo? Že ten člověk musí mít vztah k těm kartám nějaký. Jinak v tom bude trošičku tápat. Ono je pro mě třeba i zábavné prostě procházet ty karty, které prodáváme. Je to prostě zábavné. Dřív jsem to tolik nechápal, ale prostě chápu, že někdo nakupuje karty, co se mu líbí, chce je mít chvilku doma a zase je pošle dál s tím, že na tom něco málo vydělá a koupí si za to další karty. To nevidím až takový problém. Další dotaz je od Petra Karlece. Ahoj, myslíš, že ceny karet tak všeobecně jsou cenově už na vrcholu nebo půjdou ještě stále výš? A které karty, ať už konkrétně, nebo nějaká série dle tebe na nulové hodnotě a mohla být časem léty skokově vyletět? No, jestli jdou ještě nahoru, a je to strašně těžko odhadnutelný, a myslím si, že tam je několik kdyby vln, a vlastně když to začalo, vlastně s prvním pořadem 22 minut jsem upozornil na to, že ten boom jde a že by se mohl dostat do hokeje, dostal se dosti pozdě, nebo o dost později, než v těch ostatních sportech. A teď zase naopak vidím, že v těch ostatních sportech některé ty přehypované karty jdou hodně, hodně s cenou dolů, ale neznamená to, že by
že vyšly všechny ceny, všechny karty dolů, jo, je to už právě, už to není jenom ten biznis, ale nějaká ta znalost těch karet a jmen, které jsou zajímavé. A jo, já nevím, dám příklad, karet, které jsou mraky, tak prostě ceny vyšly dolů. Jo, jednou dobu se kupovalo úplně všechno základní nováčkovské karty, které se tiskly ve velkém množství a tak šly strašně nahoru a teď to třeba kleslo, nebo ze série Prism taky řadovka třeba Crosbyho chodila až za $20, jo, nebo první Select Crosbyho. Tady tyhle ty první řadovky a podobně to trošku kleslo, protože to bylo víceméně ne nesmysl, ta karta je samozřejmě zajímavá, ale ne tolik, jak byla vyhypovaná. Takže myslím si, že ten zájem o karty furt je, ale že se to tak trochu ustálilo na těch rozumnějších cenách. Nicméně myslím si, že to jde furt nahoru a že poptávka je. Uvidíme, co s tím udělá teďka trh, kdy si myslím, že se tiskne v odost větším nákladu ve všech sportech. Můžete to vidět na Blastrch Platinum, teď podle mě i na Blastrch Series. Myslím si, že Young Guns Zegrasa a Cofielda bude odost více než třeba Young Guns Makara a podobně. A ještě třeba McDavida, těch bylo ještě méně. Které karty si já myslím, že vyletí? A to třeba sbírám. Já bych se úplně nechtěl dostat k tomu, abych vám radil, které karty si koupit a které ne. Je to hodně, hodně subjektivní a hodně riskantní, takže prosím, k tomu bych se chtěl vyhnout nějakým tipům. Nicméně řeknu vám, co schovávám já za roky karty, a to jsou Artifact, protože jsou limitované ty karty a vycházejí vlastně na začátku roku a vycházejí formou Redemption, takže po nějakých, já myslím, 2-3 letech ty karty ani nemáte šanci vytáhnout z boxu. Druhá věc je stav těch Redemption nebo těch karet, ale ty nováčci bývají celkem v pohodě zatím. Nicméně je jich jenom 999 a méně oproti třeba Young Guns, které se můžou tisknout, dejme tomu do nekonečna, jo, na IPECu a podobně. Jo. Takže podle mě jsou Young Guns, já mám jako rád, ale podle mě jsou přehypovaný oproti těm ostatním rookie kartám, takže já vidím sílu a možná vyrovnání toho trhu v budoucnu, těžko říct, opravdu můžou si ty Young Guns prostě udržet to jméno a ostatní klesne, ale pro mě jsou zajímavé a právě Artifacts nebo třeba Trilogy, ty mi přijdou hodně podceňované, ještě když jsou stupňované těmi levely a také jsou limitované a právě ty vyšší levely jsou snad do 49 ten level free a podobně. Takže to limitované karty, hlavně roky karty, mi přijdou a zajímavé a ještě podceňované, protože ti noví zběratelé přijdou a co je nejzajímavější Young Guns, tak super, kupujeme Young Guns Exclusive je super drahá, ale pak jsou tyhle karty, které jsou trošičku přehlížené a mně se třeba líbí, nebo Obsidian Rockies z SPX, vlastně někdyby Upper Deck Black Design, jsou nádherné karty, že tyhle já si schovávám, protože když jak vyjdou SPX, tak ty karty jsou levné a postupně nabírají na ceně ta lepší jména samozřejmě. A co mi ještě přijde podceňované, co jsem teďka říkal, jsou třeba OPG marky ruky, klasické OPG, nikoliv Platinum. A my jsme třeba otvírali dva retail boxy a 1920. Tam strašně záleží na tom, jestli v tom ročníku jsou ti nováci už v tom OPG boxu, nebo jsou jako OPG update v Series 2, kde jich je potom spousta. Ale třeba 1920 právě Kale Makar, Quinn Hughes byli v boxech OPG, nikoli update. No, oproti tomu Jack Hughes už byl jako update, takže ta karta nemá takovou cenu. A já už mám třeba dva Makary na klasické OPG a asi 4 nebo 5 na OPG Platinum a těch OPG Platinum je strašně moc oproti těm OPG klasickým a vzhledem k tomu, že vlastně skoro každého boxu toho Makara vytáhnete, když to z toho OPG hodně těžko. Myslím si, že tak třeba ze 2 ze 3 boxů, a takže je tam třeba nepoměr, je to těžší vytáhnout tu ruky kartu z těch OPG a dalším faktorem je to, že ty Platinumky, i když jsou lesklé, tak zase mají problém s centrováním a s těmi hranami, kde ten řez je takový kostrbatý kolikrát. Takže když se na to podíváme z pohledu gradování, tak dostat 10 z Platinumky je o dost těžší, než dostat 10 z OPG. Takže si myslím, že třeba tohle může být časem doceněno, ale těžko říct, opravdu Platinum mají takové jméno, že se to třeba nikdy dorovnat nemusí. Nicméně mrkněte třeba na McDavida,
jeho upíčí a to se bavíme o updateu a tam je to kvůli tomu, že ta celá série je prostě drahá, tak i upíčí update McDavida se pohybují cenově dobře a myslím si, že teprve dohánějí ty platinumky, kterých se vydalo hodně. Tak, přejdeme k třetímu dotazu, ať to stihneme ještě 22 minutách, a když tak to prostě natáhnu. A Mara Hockey Hobby, Mara Cauto, kterého moc zdravím, určitě mrkněte na jeho YouTube kanál. A super tričko, a přemýšlím, jaký jsem měl, asi San Jose Sharks typuji. Bude nějaká speciální sekce pro gradované karty, vše je teď pod jednou statistikou prodeje. Nevidím ani žádnou možnost filtrování, rád bych si chtěl dohledat nebo sledovat, když někdo nějakou přidá. Díky. Je tam možnost doplňujících informací, kde zadáte, že je karta gradovaná, dokonce tam jde vybrat, dokonce tam jde doplnit společnost a známky jednotlivé. A myslím, měl jsem takhle asi 3 jágry, 2 se prodali. Oni ten třetí se prodal, pak si to uživatel rozmyslel, takže jeden jágr je tam zpátky. Nicméně myslím si, že ten český trh na ty gradované karty se teprve chystá a to platí i pro nás, my se chystáme. Máš pravdu s tou statistikou, tam to není, je to první věc, která mě napadla, protože jestli se karta prodá gradovaná za 800 a negradovaná, dejme tomu za 80 korun, tak v té statistice ten člověk neuvidí, nicméně my tu informaci už o tom, že ta karta gradovaná je, máme, takže tu statistiku jen v budoucnu oddělíme, takže by to tam mělo být. A další věc s tím spojená, a samozřejmě vyhledávat to lze, ale pak bych chtěl dostat i do názvu karty právě tu, třeba dejme tomu PSA 10 nebo Beckett 9.5, doplněk vlastně do toho názvu, podle kterého se vyhledává ve full textu, bych chtěl dostat i tu známku. A pak bych chtěl i službu, co se týče náhledu a co se týče lidí, co by chtěli nakupovat třeba karty právě pro grade. A tak by tam měl být taková možnost vyžádat si lepší obrázek karty, což by znamenalo, že tady by někdo sedl a kartu by dal na nějaký podklad a vyfotili s obou stran tak, abyste detailně viděli hrany a rožky a povrch, pokud možno, aby tam nebyl pouze ten sdílený náhled nebo ten náhled, který je vlastně ořezaný do toho rámečku. Takhle to děláme z důvodu, abychom co nejvíce urychlili ten proces zpracovávání těch karet, ale třeba u těch dražších nebo i právě u levnějších, pak si to člověk může vyžádat. Nicméně samozřejmě je to práce člověka, která bude muset být zaplacená. A, takže buď si to vyžádá nakupující a bude to muset zaplatit z kreditu. A nevím, bavíme se o nějakých 20 až 50 korunách třeba. Jo? Což třeba při tom gradu by nehrálo až takovou roli. A mohli byste se podívat. Stejně tak si to může vyžádat prodejce také po odečtu z kreditu, když se to nafotí. A tak, aby se ta karta lépe prodala. Takže tuhle službu plánuju, ale teprve čekám třeba, až ten trh s těma gradovanýma kartama tady a v Česku nás dohoní, jestli vůbec. Takže tak, moc díky za dotaz. A přejdeme na Karla Strnada. Kaju, zdravím. A zdravím Matěj. V první řadě bych chtěl před tebou smeknout klobouk, když jsem zhruba před rokem objevil Absolut, úplně jsem si ho zamiloval, to hrozně rád slyším. A je to fantastická věc pro sběratele se spoustou možností a vychytávek. Velký dík všem, kteří se na tom podílí. A podílí se na tom více lidí, není to jenom moje práce. A teď bych se rád zeptal, zda neplánuješ udělat nějaký merch k ACC. Z radostí bych třeba nosil triko z ACC na hrudi. Plánuji spoustu věcí a nemůžu se rozkrájet, strašně mě to mrzí. Ale chtěl bych nějaká trička, minimálně mám nějaké koncepty a nechtěl bych prostě pouze Absolut, ale chtěl bych třeba něco v designu a jestli si pamatujete, jak jsem dělal design a třeba reklamu pro, když jsme prodávali pokusek celý set Metal Universe 96-97, tak jsem udělal komplet grafiku na web, udělal jsem tomu pořádný promo a ty karty se prodaly fakt dobře, a tak jsem vlastně dělal to logo Metal Universe, tak bych tam prostě prohodil font, písmo a byl by tam třeba Absolut Metal Collector nebo Absolut Metal Card Collector a malinký logo naší firmy, ale nějaký design vždycky ikonický k tomu, k nějaké kartě, a třeba Ultra Flir 95.6 jsem měl nějaký nápad, takže nějaké koncepty mám, ale v tomhle asi dosti vyhraju z detaily a stojí mě to strašně moc času, takže snad se najde nějaký čas již brzy. Petr Minarovič na to navazuje, plánujete do budoucna i prodej nějakého merču.
Tyčka, čapky a teda. Takže těch dotazů bylo více a ještě na to navázal Libor Tomšík. A ACC je super věc, škoda, že to neumí mail notifikace na novou transakci, poptávku a teda. Každopádně, pokud by byla možnost nějak přispět na chod webu jinak než kreditem, třeba i merchem, tak jsem pro. Takže maily, nekonečné téma, snažím se prostě od programátorů to dostat. Má tam kolega vymyšleno spoustu věcí, že by chodili informace na jaký upozornění. A já jsem už přešel k tomu, že on nutím teďka znovu verzi ideálně, aby přišlo jenom prostě mail notifikace, že máte nové upozornění na webu a pak už si s tím můžeme hrát, ale to upozornění o nové kartě nebo o aukci by tam mělo být i na mailu. Ideálně bych chtěl třeba, aby byla apka v mobilu, která by tohle hlásila. Libor se právě ptá, jestli je možnost přispět jinak než kreditem. Ten kredit je vlastně nejdůležitější pro nás a zatím, co se týče příjmu, nejslabší. Jakože pokryje tak nějak náklady na chod, ale určitě nepokryje náklady na vývoj a na nějaký další rozvoj společnosti. A což je trošičku škoda, myslím si, že víc bojujeme s tím, že lidé se bojí pravidelných plateb, než s tím, že by ty peníze dát nechtěli. Teďka hlavně jako frčí nejvíc ten přeprodej, který vlastně pokryje práci toho člověka, brigádníka, který zpracovává ty karty, což je toho hodně a který ty karty expeduje, takže z toho se to platí. A právě tím, že se chceme docílit toho, aby ty karty byly dostupné v Česku za slušné peníze a my z toho i něco vydělali, a tak je to postaveno takhle, když jsme vlastně zrychlili co nejvíc ten proces toho přidávání a prodeje. Původní myšlenka byla, že vlastně ten zisk největší bude z těch kreditů. Vlastně když si vezmete, tak se blížíme k 2000 uživatelům, ale těch gold účtů nebo těch placených účtů bude desetina z toho, nějaký 200, ani ne. Jo, takže s tím tolik pracovat zatím nejde. A půjdeme hlavně tím způsobem, který jsem avizoval, úplně nechci, ale není jiná cesta, takže budeme odbírat funkce, které jsou zdarma, a budeme je přesouvat podplacené účty. Jo, protože stále si myslím, že to ohodnotit tím, že nám dáte 50 nebo 100 korun, si myslím, že by mělo být v pohodě pro všechny, pro nás i pro vás. Jo, berete to, že spousta lidí si myslí, že vyděláváme na těch kartách, my se snažíme tlačit ty ceny těch karet co nejníž v udržitelné podobě, tak aby byly dostupné pro lidi a my z toho něco měli, ale není to na to, aby jsme si mohli extra vyskakovat. Když vezmete, že byste dali 100 měsíčně a díky tomu vlastně na webu koupíte a karty o 200 třeba levněji než jinde a i více, tak si myslím, že by to mělo být v pohodě. Takže budeme pracovat na tom, aby jsme ty lidi převedli na ty placené účty. Vojta Remeš, který mám jako poslední dotaz, jak je časově náročně starat se o Absolut a jak je to i finančně náročné, díky předem. Vojto, díky za dotaz. Právě na to chci navázat, tak nějak to ukončit nebo nakousnout. Je to hodně náročné, obětuju tomu spoustu času a i jsem tomu obětoval spoustu peněz na to, aby jsme to rozdělili, ale stále věřím, nebo ten web funguje super, lidi se učí, ale ten proces je pomalý, než ten člověk objeví, co to všechno umí a začne to plně využívat, protože to chápu, že sběratelství je nějaký koníček a každý má svůj nějaký program a v tom koníčku se nechce stresovat učením něčeho nového, ale jde ty své zažitý standardy. Takže časově stávám brzo ráno a jdu sem brzo ráno, pak vlastně snažím se něco udělat, pak zpracovávám karty, kontrolu, expedici, snažím se něco programovat, chodím na porady a po obědě se snažím být s dětmi a večer zase jdu sem natáčet, takže od rána do večera a nestíhám ani číst zprávy od lidí a ani normálně nějak odpovídat. Což mě mrzí a štve, ale tak berte to prosím v potaz, že se snažím odpovědět, kdybych něco přehlédl, klidně se připomeňte. Jo, stane se, že prostě něco přečtu, do toho mi píše někdo jiný, nebo přijde někdo, že chce něco vyřešit a já už to mám přečtený, nestínu na to odpovědět a pak na to samozřejmě zapomenu. A s podporou mi pomáhá manželka, nicméně máme dvě malé děti, takže je to dosti náročné. A nicméně jsem si toho vědom, rád bych měl člověka, který bude sedět na podpoře a odpovídat na vaše dotazy a radit vám, což by bylo strašně fajn, ale ten člověk stojí peníze. A tak nějak shrnu, jak je to finančně náročné. Proto, aby to fungovalo tak, jak bych chtěl, bychom potřebovali třeba nějakých 200-250 tisíc měsíčně zisk, což si myslím, že z kartiček vydělat úplně
nejde, pokud bychom vás nechtěli oškubat a tam by to zaskolidovalo s tím a s těmi cenami karet, což nechci tlačit nahoru, chci, aby karty byly dostupné, my na tom vydělali a fungovali, takže prodej funguje, ale potřebujeme peníze na zisk, takže tak, aby to fungovalo, aby byl schopný zaplatit programátora, který bude schopen se věnovat naplno, protože vlastně ten vývoj teďka funguje tak, že to děláme při další práci, jak kdyby, což je pro mě úplně jako smrtící dělat ještě nějakou další práci, takže moje grafika celkem stojí a věnuju se absolutu, ale ti programátoři a ten čas mají hodně omezený v rámci těch finančních možností naší. Takže kdybych měl programátora, který pojede non-stop, tak by to bylo super. Já bych chtěl, aby to bylo tip-top, aby nebyl nikdy žádný výpadek, abych každý hnedka odpověděl, aby byl super rychle i s upozorněním. A tam bych se velice rád dostal, ale je to všechno, kdyby se odvíjí od těch kreditů, od těch financí. A přijdu k tomu, na co jste se ptali další, tam bylo hodně dotazů na checklisty, group breaky a další verze pro další sporty. A je to všechno v plánu, nová verze měla být už vlastně, a teď již měla být, bohužel právě programátor mi odpadl na měsíc, nebo programátor odpadl na měsíc a musel dohánět svoji práci. Takže to zase všechno posunuté, nicméně fungujeme a ty funkce tam jsou. Ptáte se na to vyhledávání těch hráčů a máme nachystaný checklist hráče, doděláváme checklist týmu a checklist hráče máme a máme novou podobu checklistu série, kde právě můžete vyhledávat a si filtrovat stejnými filtry, jaké máte v tržišti, takže si můžete vyfiltrovat svýho hráče, svůj tým nebo jenom podepsané karty ze série a podobně a spoustu dalších novinek, kde tam bude i statistika a tak dále a checklist by měl být dostupný veřejnosti, takže když si zadáte do vyhledávače, já nevím, UPG Platinum 2021, tak by měl vyskočit i odkaz na náš web a ta stránka by měla být přístupná i lidem zvenku, když by chtěli získat informace, kdo má tu kartu, za kolik se prodala a tak, tak je to bude nutit k tomu, aby se registrovali. Takže to chystáme, group breaky jsou nachystané, už bývá jenom otestovat, opravdu tam jsou jen detaily to dotáhnout, ale zase je to strašně náročné časově otestovat celý web tak, aby nevznikla žádná chyba v ostré verzi a mohli jsme to pustit vám, takže tohle je nachystané. Ale té práce kolem toho je ještě dost. Nicméně se na to opravdu těším a myslím si, že to bude zase posun dopředu. A takže s tím rozpočtem a s tou náročností berte prosím v potaz, že to opravdu se snažím vyřešit co nejlépe v rámci toho rozpočtu, co máme, pokud byste to chtěli zlepšit. A je to pouze o těch placených účtech. Jo. A samozřejmě ten přeprodej je lepší a lepší, takže brzy bude i nějaký zisk toho přeprodeje, můžeme se více rozšoupnout tam, ale pro tu funkčnost a vylepšování toho webu a jsou důležité ty kredity. A těch nápadů, co mám, je opravdu hodně, takže já stále věřím, že se posuneme dále, já se na to moc těším a to tempo je prostě takové, jaké je a víc s tím nenadělám, opravdu. A kolikrát pracuji od rána do večera s tím, že jsem rád, že vidím rodinu, takže obětuju tomu opravdu všechno. A co se týče těch dalších sportů, je to samé. A když vezmete, že vlastně se snažíme uživit firmu z hokeje a těch sběratelů hokejových je tady opravdu hodně, tak ty další sporty prostě obchodně tam ještě toho tolik nenabízí, takže a není to pro nás tak náročné to udělat, nicméně jsou zatím jiné priority a nebude tam taková investice, jak kdyby peněžní, ale spíš časová, takže bychom to rádi nějak spustili, ale neřeknu kdy, opravdu radši ty data nedávám, prostě pracuju s tím, co mám a až to bude, tak to bude, takže já bych velice rád řekl nějaký datum, ale teďka se budeme soustředit na novou verzi z group breaky týmu a hráčů hlavně, kde budete mít prostě informaci, co k té pozici můžete vytáhnout, že tam bude výpis checklistu, jaký hráči tam jsou, převedení z košíku přímo a vlastně rozstřízení breaku mezi k vám do košíku, takže ten, kdo udělá break, potom přidá všechny karty, co se vytáhne a zadá, že je přidal do breaku a ty karty se rozstřídí podle k jednotlivým majitelům podle toho, kdo koupil jakou pozici a vy si pak můžete dát do košíku, přikoupit si k tomu další karty a poslat si to. Myslím si, že tohle bude docela revoluční zase funkce, takže se na to dosti těším a zase to bude posunout nějak dál. Já vám moc děkuji za vaše dotazy.
My si dáme soutěž, stejně jako minule, a po vás budu chtít nějaký dotaz, aby jsme si mohli o něčem povídat. Klidně navažte na téma, o kterém se bavíme dnes, nebo něco úplně nového. Dotazy, které se mi nevešly, na ty si pokusím odpovědět a na YouTube. Takže ptejte se mě, co vás zajímá, ať už ohledně webu nebo ohledně sběratelství, a já vám v dalším díle 22 minut odpovím. A vaše otázka se samozřejmě dá do slosování o Box MVP 2021-2022 hobby. Zase jednoho z vás vylosujeme. Teď už doufám, že přímo s dalším dílem 22 minut. A tady tenhle koncept se mi celkem líbí, že jenom odpovídám na vaše otázky, takže doufám, že to udržíme. A hlavně to pro mě není tolik chystání, když jsem si třeba nějaké téma chystal hodně dlouho. Teď můžu sednout a samozřejmě nachystat si nějaké odpovědi, abych věděl, abych vypadal chytře a můžu vám odpovídat. Tak jo, to je ode mě vše. Mějte se moc krásně, budu se na vás těšit u dalších videí. Ahoj.